Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 21, 63, 29, 66, 53, 8, 39, 15, 61, 3, 44, 10, 75, 20, 45, 70, 51, 71, 57 a číslo 30. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 1, 1, 9, 1 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.